Tak čau lidi, zdravím vás. To je příprava nový pečky, naložíme. No nadherný buček, jo. Taký krásný ty vole, bez kůže. Jo. Krásný. To je, pro mě to je jako luxus, jo. To je krásný, no. Takový nízký, ale krásný, no. To je super, za 8, ne, za 12 zlotých, kolik to je. No 12 zlotých, něco jenom při 60 korun. 60 korun. Jo, 60, 70 korun. Na uzení by se nehodil, bo má tu tvrdou skůru zhozený, jako uřezanou, nebo možná, že by to nevadilo, ale já jsem to vždycky měl rád, když je tam ta kůža, že jak ten haček tam člověk zapích, tak to neprojelo, že. Takže to, nějaký ten stekýty, tam tež něco odřežu. Jo, budeš prodávat těch výpečků stekýty? To nevím, tak zase nebude. To ne. Vole, tak jako taky ta bude šťavnatější potom, to je pravda, když tam ten buček bude. Si říkám, ale tak ten buček, to můžeme udělat na dva dny, že? No, tak ten buček určitě, jako ne, to uděláme dva dny. Zežrat, tak to a uděláme i více zelí, uděláme třeba nějaký bramborový knedlík. To je kilo a půl bučku, no. Ani to, ne, necelé kilo a půl. Víš, celé ono si ti to speče, ale zase, no, jako, no. Uvidíme, pohrej si s tím na to, nakrej si to a uvidíme, co a jak teda. Teď použijem druhý. Čínský muž. Druhého zabijáka, tak mačeta, tomu říkal. To dostal na 50 korun, už to myslím, že říkal, no. Jsou, no, to jsou ty čínské nože, no. Ran. Ne, to na tom nejde ani vidět. A jo, ran, něco. No, ale dobře se s tím dělá, že? Jak byly nové, já jsem se s tím skoro holil. To jo. Teď už to je tupé. No, je to prostě tupé. Nebo tupší. Takže tady vykrajeme nějaké ty kostičky, serepetičky, nevím, co tam dělají, bučku, tyvo. No, prostě manžel poodkrajuje teďka tady ty špeky, tluste z toho a... Ne, ty špeky tam zůstanou. Kdybych chtěla pořádně špekat, ty buček bych si sám co odřezal. On by mě zabil, kdybych mu to odřezala. No, on se na to těší vždycky, já bych mu to odřezala, abych to všechno odřezala, to tluste. Ale... No, to nejde, jako to... Já vím, že to k bučku patří, tak no, díko, no zase nejsem tak blbá, abych to... Ale jako já to, ale u bučku mi to jako moc nevadí, a do těch vypečků se to hodí, to je pravda, no. Tak jo, tak on si to nakrají a potom... Počkej, vřezu ukážem. Ukaž vřezu teda, jak je. Aha, a hodně tlustého tam je, ale teda... Je. Jo, my si zahájím na tlustého. Maso, tuk. Maso takové bělejší, to je kuřecí. Jo, tak, no, tak to jo. Kuřecí? To se na ty svíni vystřídalo hodně druhu teda. Tak vidím masičko nakrájené, vůček. Ale jo, nevypadá tak blbě, když je nařezaný, nebyl tak tlustě. A tu máš... Šunku. Ne šunku, ale tu máš tu kytu. A to je kyta. Tak dělá se šunka z kyty, že jako... No a z toho jsme říkali teda, že bychom udělali hřízky. Či hřízky z té kyty nejsou špatné. Tak, z mlínku jsem tam, ale ten mlínek nějak... To je z mlínku, on nám dělá strašně hrubé právě. Já nevím, nedá se to tam nějak... Já nevím, jestli to nenadstaví, nebo ne, dá se to nadstavit, to nevím. No, tak ještě... někdy do toho hryzne, tak to štípe, jak si. A to bude štípat, no. Aspoň budeš vidět, že jíš, no, že máš něco v hubě. Že? No, takže česnek. A jako, co to kecám, teda pepř a jako poslední česnek, polsky. Těch kupem hodně, oni to mají za strašně dobrou cenu a on je takový dobrý, on je výrazný. A on je strašně voní. A voní, on je hrozně voňavý tady ten česnek jako. No, ale bych, tam... já bych se toho nebala, ale toho česneku jako. Dobré, já bych se toho absolutně... dodej mi odvahy. Já bych se toho nebala jako, protože... Já bych tam mají celý saček vysypala. Dobré, nechám to tak. Ale sice pod to budu dávat ještě cibuli, normálně sírovou, ale kdybychom měli, někde máme, i sušenou cibuli, že bych už tam teď do toho nahňal. Tak a tady manžel nachystal maso, to je ten buček vepřový naložený, je přikrytý v folii. Bude dva dny v lednici v garáži. Tak vás vícu, strýcu v tom hicu. Hic už není naštěstí. No. Prostě tady je naložený bůhačík, tam namrskám cibuli, jo, pod to, zrychle na verze, podleju pivkem, ne celým, uvidím, jak se to bude vypařovat, nebo co. Kurňa, tebě nestačí odpoledne to pivo, tady přes den už do každého jídla musíš dávat, jo? Tě uvažuju, že to začnu jít do cukrovinek. Tady, si vaří, žena. Ale jsem mu na hrubo zase, nakrajela. Na hrubo, já to mám rád, na hrubo, nemám rád najemno. Mám to když to takové křupkavé. A zase klasický knedlíček koupený. Knedlíček. Tenhle ten je výborný, tady ten kupujeme fakt. Je hodně jedli teda, hodně jedli.
tak. Stačí polít pivem a zase smístají. Všeho. No. No a tak, to je tak asi vše, co k tomu můžu říct. Tak, jsem to rozprostřel, už teď to voní, že bych to asi rove sežral. Jo, to fakt jako za ty dva dny teda úplně luxus. Teď to nejlevnější. Šampáňu. No to jo. Pívečko. A gambrinus, no má basu, tak polovinu... Tak rozdávám, až budu končit, tak budu podlevat vodu. To jo, no. A dáváš tam celá teďka? Ne. Teďka ne, že to neplave, to by plavalo teďka. No a zadělám to tím alobalem. Alobalem a půjde to do trouby, že? A i půjde to do růby. A to uvidíme na jak dlouho, ale minimálně ty dvě hodinky určitě. Ale to spíš podle změknutí, podle toho asi jakou má každý troubu. To je takový brutální alobal. No, to je takový hrubý hodně. Ne, široký. Že široký a hrubý hodně. A za něj vsuneme do trouby. Pachovrk, horký. No, ale vypadá to krásně po hodince. To vypadá krásně. Asi to vypadá, že mlovka normálně na první pohled. Je bučková mlovka. Bučková, no. Pichni do toho, jak to, jak to vypadá, no. No, no. Jako je to ještě tuhé, že určitě. Teď bychom to přižvykali, že? Žihlad, ty vole, žereš cokoliv.